Ahoj, tady Kaiman a vítám vás u druhého dílu ze hry Pán prstenů bitva o Středozem. Dneska nás čeká jedna až dvě bitvy tady za Rohanskou armádu, čili vlastně ne, nás čeká jenom jedna, protože další je potom mise Lothlórien, takže tam dvě nestihneme. Takže stihneme zatím jenom jednu. To nebude tak, že bych se měl dvě v jednom. A my půjdeme teda do Rohanu, kde je 20 command pointů a co si budeme povídat, ze začátku ta armáda je malá a... Děkuji, Gandalfe. These horselands have long been the site of war and conflict, but its people now seek peace and freedom. A co si budeme povídat, my budeme potřebovat nějakou armádu. We must be prepared for war. Everyone able should stand ready to defend Rohan. Trouble our king and plague these lands. Já teda za tady tyto armády většinou hraju tak, jak byly historicky, čili za Rohan se snažím mít co nejvíce právě jezdců. Občas to tedy trvá a je to nákladnější, ale líbí se mi to, například potom za Gondor už hraju tu pěchotu, v začátku tam teda jdu před bitvou u Minas Tirith hodně lučišníky, hraničáře, které si navrhuji už první misi, ale to je vedlejší. Co tu máme hlavně? Zničit všechny tábory zla, bonus, obsadit ruiny věže. Tady je any unit, předtím tady by mělo být správně Yeoman Archers, čili odvedené lučišníky. A vylepšit Elmera o... jeden level. Follow my lead. Here. Jo, ta věž vypadá takhle. Go with haste. Jestli nemusí. Stay there for now. Be on guard. Aha, tak to musí být předělané díky tomu peči, protože... koukám, že železný pas je hodně aktivní, když tady už není hnízdo skřetu, které tu bylo. A hlavně, že už běží odsud, takže se bojím, že lidi, co byli tady, už jsou asi zmasakrovaní. Taky, že jsou. Takže já si postavím stáje a ještě jednu farmu bych prosil. Teď už si teda udělám malé lučišníky. Já si tu nechám jedny ty farmáře, druhé pošlu někam do boje, nejspíš o ně přijdu. A to proto, že zatím... Ale ne, nechám si je. Dostal jsem je zdarma. Udělám si dvě jednotky těchto těch. Budu doufat, že mi to vyjde. Tak, abych mohl postavit právě více těch jezdců. Co nám tedy zbývá je vylepšit Eomera, což už nebude problém, ten už má hodně vysoký level. Já to tu prostřihnu, až teda budu ready na finální útok na základnu. Zapínám to teď kvůli tomu, že to je velký útok z křetu, nicméně... Co se týče mých příprav, já jsem asi ready, protože s armádou jsem na maximum mohl bych navrhovat ještě tak jedny sedlaky a nebo lučišníky. Ale nemám v plánu ani jedno. A to z jednoduchého důvodu. Mám tady tyhle ty dvě jednotky. Uvidíme, jestli to stihne. Já si těžce. Oni by se ty bataliony neměli sami doplnit, protože nemají ještě vlajkonoše. Takže to vyšlo náhodou. Díky útoku. Nicméně tohle budu mít furt tyhle ty dva bataliony.
Tyhle ty dva bataliony budou mít vždycky na obranu základny a si jízdou budou útočit. Každopádně my jdeme dorazit nepřátelskou základnu. Zlikvidovat co nejdříve tuhle budovu. Budu přemýšlet, jestli mám vůbec ještě. Mám, ale mám zase oslabení hodně. Pojďte teda bokem a doplňte se. Vy už máte vlajkonoše, takže vy už se doplníte. Tohle musíme co nejdříve zlikvidovat, ať nemůže stavět další jednotky. A učíme tu novou hru. Trošku mě teda děsí, odkud furt hodí tíhle. Trošku mě zajímalo, po čem ta liška střílí. Ale asi nestřílí po nikomu. Třeba bych nutně je vyléčit. Ale říkám, bojím se, aby tady nebyla základna, vzhledem k tomu, že odtamtud chodí. To se uvidí, až zlikvidujeme tyhle dvě budovy. Musím si dát vytrénovat další jízdu ještě, že? Ať těch batalionů mám co nejvíc. Takže na chvilku je postavím ještě bokem, ať mám té kavalerie víc. Jinak co tu je i změna, tak můžete za Rohan stavit i takhle velkou věž, za Rohan to původně nešlo. A ono se to nestihlo. Protože oni se hrát uplnili. Nevadí. Jdem se tady na vrch, jestli tu fakt nic není. Vidíme, jestli tu mají tábor nebo ne. Když... neměli by mít. Go with haste. Tak to jsme dohýlovali, tyhle ty. A já jsem přišel o jeden ten batalion, teď koukám. Mám jenom čtyři. Mělo jich být pět. Takže o jednu tu jízdu jsem přišel, no. Tak to je škoda. Mohl jsem mít o jednu kavalérii víc. Tak to je škoda, ale bohužel co se dá dělat, no. Já jsem zapomněl, že jsem jich měl pět. Já jsem blbě počítal. Měl jsem jí dát stavit dříve, no. No, to za chyby se platí, no. Bohužel. Jo, tady máme ty dva kombinované. Já normálně z Rohanu teda odcházím s jedním. A právě mívám jednu jízdu navíc, ale tak když už jsem měl dva, tak jsem nechal dvoje.
Problém je, že teď následuje právě tahle ta mise Lothlorienu a na rovinu já bych si ji chtěl nechat na samostatný díl. Takže i když trošku brzo, tak tady to dneska ukončíme a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím čau.